Já jsem Dominika Hašková, je mi 15 let, teďka jsem z Prahy a budu zpívat. Asi bych chtěla dokázat i taťkovi, že umím zpívat. Jste Dominika Hašková? Ano. Jakou máte souvislost s Dominikem Haškem? No, to je můj taťka. Ale prosím vás. Tak jestli zpíváte, jak on chytá? No, tak snad. Jo, můžu. Faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof. Her beauty and the moonlight overthrew you. She tied you to her kitchen chair. She broke your throne and she cut your hair. And from the lips she Máš nádherný hlas, nádherně střídáš polohy, krásně si hraješ s tónama a pro mě jsi báječná zpěvačka. Děkuju. Vy máte skutečně zajímavou barvu hlasu, krásnou i velkou šanci se někam dostat. Děkuju. Vy jste se učili zpívat v Čechách alebo v USA? V Americe. Je to velmi cítit. Je to americká škola. Ja ju osobne neznášam. Myslím si, že tá európska spevácka škola, tá belkantová škola je lepšia ako tá americká. Ale to je môj názor. Hovorím vám to preto, lebo si myslím, že máte talent a môžem sa s vami baviť ako so speváčkou a nie ako so súťažiacou. Ja ďakujem. U mňa áno. U mňa áno. Naprosto áno.